Já se na to těším strašně, jsem nadšený, že jsem se tam kvalifikoval, že se to povedlo, že ty limity jsem nějak pokořil a teď už právě probíhá, jak jsem říkal, ta příprava a uvidíme, jak tam všechno dopadne, ale natěšený jsem hlavně na tu atmosféru, protože všichni říkají, co už tam byli kamarádi, sportovci, právě spoluplavci, takže říkali, že atmosféra tam je prostě úžasná. Já miluji prostě, že to je celotělový sport, že nemakám jenom na nohy nebo jenom na ruce, ale že makám právě celým tělem, je to dobrý i na tu fyzičku, i zdravotně, když teda nemáte potom už víc těch tréninků, takže za mě to je fakt jako jenom pozitivní, to plavání. Teda nevýhoda je asi tréninky ráno, protože se mi nikdy nechce do ty strojné vody, takže to je asi jediná nevýhoda. Teďko nohy. 12:50. Hraju na klavír, na kytaru, na akordeon, to jsou moje koníčky a občas si zahraju šachy ještě, jsem dřív hrával víc, ale teď už jenom na počítači. Skládám si svoji vlastní muziku, jako nějaký melodie na klavír. Potom mě baví hodně biologii, takže si studuju nějaký biologický fakta a takhle. Takže to jsou asi takový volnočasový aktivity. Určitě bych chtěl vyhrát nějakou tu medaili jednou na té paralympiádě. To byl pro mě fakt jako životní úspěch, který jsem si přál už asi v 9 letech. A potom samozřejmě vystudovat nějakou školu, mít dobrou práci a být spokojený, no, v životě.